Antonine, odehrál jste svůj první zápas za Přerovské Zubry, vyhráli jste 2-1 po samostatných nájezdech nad Pražskou Slaví. Jaké jsou pocity po tomto dramatickém duelu, který byl velmi, velmi dlouhý? Tak strašně náročné utkání. Pro mě je úžasné, protože jsem vyhrál asi po 2 měsících, takže něco úžasného pro mě a bylo to strašně náročné utkání fyzicky, to bylo vlastně play-off utkání. A vlastně v neděli hrajeme opět s nima, tak to bude zase náročné, že musíme teďka zregenerovat a urvat co nejvíc bodů prostě, aby jsme ještě proklouzli do toho play-off. Zmínil jste, že jste vyhrál vy osobně tedy po 2 měsících, jak velká je to pro vás osobně úleva? Hrozné plácat se dole v tom bahně. Je to strašně náročné na psychiku, na všechno a jsem rád, že jsem změnil působiště teďka a že mi to může znovu nakopnout. Vy jste do Přerova dorazil skutečně jenom pár hodin před uzávěrkou toho přestupního okna. Jak se ten přestup rodil? Můžete to popsat? Tak já bych řekl, že to bylo fakt za minutu 12, kdy to bylo strašně náročné, že jsme byli domluveni tady se zdejším manažerem, ale bohužel v Havíře se to něco zadrhlo. Nemohli jsme najít osobu, která by měla vyřídit přestup. A fakt se to vyřizovalo za minutu 12 pomaličku. A děkuju místnímu manažerovi, že je tak šikovný a celé to do zdárného konce dořešil. Vy jste sice ten zápas proti Pražské Slavii označil za playoff zápas, ale v základní hrací době jste tam měli dost šancí na to, abyste si došli pro 3 body. Určitě, ale prostě hrajeme za zabezpečené obrany a zatím to tam nepadá. Důležité, že nedostáváme ty goly a věřím, že spoustu času tam začne padat a budeme vyhrávat víc a víc. Jste byl prezentován z pohledu Přerova jako opravdu velká posila, jako kreativní centr. Je možná pro fanoušky trochu překvapující, že jste nastoupil až ve 3. útočné formaci. Byla to nějaká dohoda s trenéry, nějaký taktický záměr ze strany přerovských trenérů, anebo prostě jenom nechtěli sahat do té první útočné formace, když se vyhrálo v Litoměřicích? Asi se vyhrálo, bych řekl, tak trenér nechtěl měnit vítěznou sestavu a přišel za mnou, řekl mu, že budu hrát tam a prostě to musím vzít a jít zápas za zápasu a vydobit si toto místo.